Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát máme první díl z nové série Fallout Shelter. Tak, máme tu teda první video z nové série Fallout Shelter. Je to teda hra jakože spíš asi na Android, ale nedávno vyšla, nebo nedávno, před pár měsícema vyšla i na počítač, tak jsem si to stáhl spíš jakože přes kompa, mezi mobilní verzí by tam neměl být snad téměř žádný rozdíl a pro mě to bylo mnohem snazší natáčet, takže já to pojedu takhle přes kompa. A já si myslím, že většina z vás znáte spíš Fallouty, Fallout 3, Fallout 4 především. Tohle je vlastně od stejných lidí, akorát s tím rozdílem, že to není vlastně v první osobě a je to takový méně náročný a prostě všechno uvidíte sami v dnešním videu. Já tuhle hru hraju taky, hraju ji teda jenom na mobilu, protože tam je to všechno snazší pro ovládání, nebo aspoň si to teda myslím, je to přece jenom na tom mobilu, to i přenosnější. Takhle vlastně mi to jde na mobilu. A podle toho se nějak tak malinko budeme řídit i v našem let's play, protože musel jsem si to taky hlavně nejdřív zkusit, abych věděl, o čem ta hra trošku je. Myslím si, že už tomu nějak tak rozumím, takže jsem se rozhodl, že to teda natočím. Nebudem to okecávat, jdeme na to. Všechny příběh vám vlastně budu, nebo jak to vlastně všechno tady funguje, tak to vám budu vyprávět nebo říkat vlastně v průběhu tohohle videa. Tak, máme tady tři možnosti vlastně na tři vaulty. Vybereme si klidně tu jedničku. Teď máme vlastně možnost si vybrat vlastně číslo našeho vaultu. A jelikož jsme jedničky, tak mě napadlo, že bychom si mohli nastavit rovnou jedničku. Mám to teda i na tom svém vaultu a vypadá to moc pěkně. Viděli jste to? Já teda fakt nevím, jestli jsem tam naťukal opravdu dvojku, nebo jestli se to nějak seklo. Každopádně Vault udržuje vlastně lidi v bezpečí od Wastelandu, což je vlastně místo, kde je nějaká ta radiace, je tam prostě nebezpečný, jsou tam potvory a takhle. My jsme vlastně nějaký šéf toho vaultu, naší práci je vlastně... Jejich revírem je dálnice, jejich tempo je vražedné. ...udržovat lidi šťastný, dávat jim práci, vlastně hlavně zajišťovat jim jídlo, energii a vodu, že jo. Každá místnost má speciální vlastně, speciální věci pro to, aby tam někdo mohl pracovat, to vám taky ukážu potom. A bude nám to vlastně dávat denně nějaký hodnocení, jako jak se ty lidi nám jakože budou dávat hodnocení, jak se jim tam líbí, podle toho dostaneme takovou tu měnu v té hře. Vypadá to jako nějaký zátky od něčeho, prostě nějaká ta měna. Pojedeme tady asi s tutoriálem, myslím si, že to nebude vůbec na škodu. Vítej v tvým novém vaultu, ukážu ti nějaký základní věci. Nejdůležitější věc, co tady je, tak je power generátor, to vlastně zajišťuje energii. Energie zajišťuje budovy, aby se tam svítilo, aby ty fungovaly přístroje. Tím pádem, pokud není energie, tak není ani jídlo, ani voda, takže to je úplně nejdůležitější, to si musíme postavit. Jak jste viděli screenshot, tak si budu stavit nějak tak podobně jako u mě, protože si myslím, že je to hodně dobrý systém. Teďka potřebujeme lidi, aby dělali tu energii v tom power generátoru, nebo co to sakra je. Přišli teda noví lidi, kteří chtějí do našeho vaultu. My si je rozklikneme, podíváme se na jejich statistiky a podle toho rozhodneme, kam je zařadíme. Tady ze začátku je to úplně jasný, tady máte strength jako sílu, atributů nebo bodů to má 5, 5 z 10 mám pocit na maximum, pokud nemáte nějaký ještě přidavky k tomu jako armory a takhle. A jak můžete vidět, tak tady vlastně se nám nic nezobrazuje do výtahu, fakt dát nemůžeme. Ale když ho takhle dáme na tu místnost, tak se nám to zobrazí, že tam jakože patří. Takže tam opustíme, tady vidíte, že se odklopily dveře. Další, tady máme nějakou ženskou. Proč nejde rozkliknout? To tam chce taky, dobře. Asi jiná možnost nebyla. Úplně napravo nahoře koukám, že máme, to jsou Nuka-Coly, to je taková jakože něco jako gemy v Clashku, ale je to prostě mnohem vzácnější, už se to hodně těžko se to získává. No a tady ty C-čka, to jsou nějaký jakože prostě ty peníze. Vlevo nahoře můžeme vidět dvojku, což je jako kolik lidí máme v vaultu, možná se to počítá i jako level. Spíš jsou to prostě ty lidi, kolik jich tam máme. A ty procenta to jsou, jak moc jsou naši lidi šťastní.
teď nám vlastně pracují ty lidi v té místnosti a když tam dáme double click, když dvakrát klikneme, tak se nám to zobrazí takhle ve full screenu, řekněme, ta místnost se přiblíží. Můžeme pochopitelně, v mém případě kolečkem myši, u vás to můžete takhle přiblížit. Pokud vlastně máme málo těch zdrojů a potřebujeme, jak vidíte, máme vlastně u té energie, tak tam je taková čártička, ta určuje, kolik minimálně energie potřebujeme. A my třeba teďka už máme u krajičku té úrovně vlastně, tak potřebujeme nějaký extra zdroje, takže to můžeme jakože rašnout. Nebudeme rašovat tam na devítku, budeme rašovat, prosím vás, jenom tady tu energii a to vlastně zrychlí tu výrobu všeho a může se to povést. Což vám dá ty extra zdroje a pokud se to nepovede, něco se pokazí, tak může tam přijít jakože invaze nějakých brouků, anebo se může spustit oheň, který to tam vlastně jakože podpálí, přičemž vlastně vaši lidi automaticky vytáhnou hasicí přístroje a ohlasí to. Takže můžou u toho i chcípnout, což je velká, což je taková pravděpodobnost, ale my v to doufat nebudeme. Při tutoriálu by se to stejně pokazit nemělo, takže si myslím, že by to mělo být bez problému. Jak vidíte, povedlo se to, dostali jsme extra zdroje. Výborně, povedl se ti první rush a získal si nějaký ty prašule. Postavíme druhou místnost, což je dinner, vlastně tady budeme zase vytvářet jídlo, jak můžete vidět. A potom poslední třetí místnost je vlastně místnost na vodu, která zajišťuje vodu. Vy si možná říkáte, proč to budu takhle. Jo, podívejte se, máme tady nový obyvatel nebo nový lidi. To teďka číst nebudu, teď vám chci něco říct. Vy se možná říkáte, proč jsem to nestavil takhle vedle sebe, ale je to vlastně z dobrýho důvodu, protože místnosti, když přistavíme vedle toho druhou místnost a potom ještě až třetí místnost, víc už nejde, tak se ty místnosti vlastně zdvojí nebo strojí a vznikne jedna obrovská místnost. Kdybych to tady takhle zaplácal všechno vedle sebe, tak to nebudu moc udělat. Proto, jak jste mohli vidět i na tom screenshotu z mojí hry na mobilu, rozjetý trošku víc, tak tam už to mám opravdu, tam mám takovýhle trojitý místnosti. Máme tady teda nový lidi, 5 nových lidí, mrkneme se, co umějí a zařadíme je do místností. Máme tady Endurance, na tu ještě žádnou místnost nemáme. Takže holku bych asi dal mezi tím tady do... Má charisma na jednice. Tohle je vlastně living room, living quarters, řekněme jako obývací pokoje, nebo jak bych to nazval. A tady se vlastně můžou rozmnožovat. Tady když dáte chlapa a ženskou do jedné místnosti, tak oni se tam začnou povídat. Potom tam začnou jakože, řekněme, trsat. A potom utečou tamhle vzadu do té postely a tam se schovají za roh a tam vytvoří další ďábelské dítě. Máme tady teda dalšího člověka, Joseph, Strange na trojce. Tebe bych i dal do tohohle. Vyměníme tě tam za tu ženskou, která má Strange na jedničce, takže ty jsi celkem zbytečná. Tady ta ženská má zase agility. Agility patří do kuchyně. Tady vidíte, máme tady napůl splněný achievement, který vlastně nám říká, ať zařadíme dva vlastně dwellery nebo dva ty obyvatele do správné místnosti. Potom tady máme teda toho Josepha. Ten má teda Strange na trojce, takže toho rozhodně zařadíme tady do té energie. Tady vidíte, že už jsme teda splnili achievement, dostali jsme nějaký prašulky z toho. Potom tady máme Katerin, nějakou ženskou. Ta nemá nic extra vysokého, takže tu bych asi zařadil takhle třeba sem do této místnosti. Pokud se to zadaří někoho i nějaký dítě se nám i povede udělat dneska. Máme tady agility na 500, ty jsi úplně jasný, tady ten týpek musí sem dělat jídlo. A tady ten chlap má zase perspection na 500, takže ten rozhodně musí jít semka. Teďka to necháme takhle, podíváme se, kdo z nich, tady ta má perspection na dvojce, tady ta má taky perspection na dvojce. Takže třeba tadyhle tu ženskou ještě přidáme sem. Při práci se vlastně nějak nezakecají, tam si jakože povídají, tady se zrovna nemnoží. A množí se až tady v těch living quarters. Tak, to by bylo z toho asi všechno. Aha, přišel ještě další týpek, tebe jsem úplně přehlídnul. Matthew, ty máš Strange na trojce. Ty by si taky patřil vlastně sem do energie. A víte co, já si postavím power generátor druhej, aby jsem tady mohl mít víc lidí. Takže teďka uvidíte, že spojíme dvě místnosti dohromady, vznikne jedna veliká, což je paráda, a dáme sem k té vlastně místnosti, takovýhle ty základní, kde můžou být dva lidi, tak tam můžou být vlastně dva lidi. V té dvojitý, tak tam můžou být 4 lidi a v té trojitý tam může být 6 lidí. Víc už to ani nejde, potom už se to tam nějak jakože zase nějak roztehává.
Mrkneme, když můžeme ještě dát někoho k power generátoru, jestli třeba tohle s tou ženskou. Ta má tu endurance. Můžeme jí dát klidně k power generátoru, ta nebude na škodu, aspoň budeme mít nějaký ty zdroje. Potom, když takhle osobu třeba přetáhneme do takhle jako mimo vault, tak ji pošleme do toho Wastelandu, kde odkaď mi můžou přinést nějaký prachy, nějaký zbraně, anebo nějaký armory a takovýhle věci, což se potom hodí do k vyzbrojení. Takže to budeme dělat až v budoucnu, teďka momentálně nemáme nic. Potom mrkneme na achievement, jestli tady není třeba nějaký achievement. Úspěšně rašně jednu roomku. Takže rašneme třeba tady to, snad se to povede. Mělo by. Fail. Aha, dobře, tak jsem to posral. Tak buď bude oheň, anebo jo. Takže máme tady broučky, které nám tady lezou. Jsou pěkně odporný. A úkolem... Ty vole, není jich nějak moc? Tři. A úkolem tady těch lidí je všechny zabít. Tak uvidíme, už jsou tady jenom dva? Nebo se rozmnožili do jiných místností, nebo rozmnožili, už utekli. Level up on Valor. Získali jsme bedničku, to je snad nejlepší věc v téhle hře, protože tam padají úžasné věci. Může se získat za achievementy, můžete si ji kupovat, můžete si je kupovat pochopitelně, což určitě dělat nebudeme. Dostali jsme teda jednu, ano, dír, otevřeme si a doufáme, že padne něco speciálního. Máme tady nějaký asi 4 kartičky, power krát 50, dostali jsme vlastně 50 bodů T-power, což je úplně zbytečný, to se teda vůbec nehodí. 100 peněz nebo 100 těch kapsí, to se hodí. Merzgear, to je opravdu hodně dobrý outfit. Potom tady předměty, z předmětů potom později, to je až hodně později. Tak tam si vlastně potom postavíte místo, ve kterém můžete vlastně craftit zbraně. A na ty potřebujete různý předměty, jako třeba tuhle lupu. O, nějaká speciální karta. To si děláš, prdel. Tohle to mi v životě nepadlo, tohle to je hrozně, tohle to je extrémně silná zbraň. Byla to poslední karta, kde vždycky padají nejlepší věci. To si děláš, prdel. Mrkneme, kdo má nejvyšší strength tady, z týpku. Tady Joshua, tak tomu tady nasadíme armor a i tu zbraň. Missile launcher, to si děláš, prču, toho potom pošleme do Wastelandu. Missile launcher, to je, jestli se nepletu, tak to je vlastně zbraň, která střílí vlastně něco jako raketomet, bych řekl. Máme tady Emily, ta má všechno na takový dvojce, ta je tady celkem k ničemu. Tak tu dáme tady do living quarter. Aha. Máme plný vault, musíme postavit víc místností, takže postavíme living quarter, tím pádem si tady uděláme dvojitou místo, to můžeme přiřadit víc lidí. Možná bych i postavil novou, nebo rozdvojil bych tady dimmer. Prachy teďka nemáme a potom bych ještě udělal dvojitou místnost na tu vodu. To až pozdějiš. Tak, rovnou bychom tady mohli něco předvést. Tady máme dva lidi. U energie je zbytečně moc lidí. Mrkneme, který z chlapů má nejvíc charisma a něco tady vyzkoušíme. To by mohla být ještě sranda. Charisma 2, tak ty případně připadáš v úvahu. Tady ten má charisma 2. Ty jsi nějaká nasraná, 47%, to nevím, co ti je, ženská. Charisma 1. Pošleme tady teda chlapa charisma 2, Matthewa, tady k ženský a mrkneme, co se bude dít, jestli už vůbec takhle z začátku můžeme rozmnožovat. Byla by to celkem sranda. Tak, momentálně tady asi nic dělat nemůžeme, jedině, že bych už někoho poslal do Wastelandu, což by bylo rozhodně tady ten typ, který má opravdu úžasné věci. Já většinou dávám tip, já to většinou dělám tak, že do Wastelandu pošlu někoho přes noc. Že prostě dám mu tady to až později, že to teďka mít samozřejmě nebudeme. Tohle jsou řekněme takový healing dávky, který oni si přidávají automaticky, když mají nízký život. Takže vlastně takhle ho tam pošlu, nechám ho tam třeba přes noc, on mi přinese, nevím, dám příklad. Mě už třeba nosí 10 zbraní, 10 armorů a to všechno takhle to tam funguje. Miluju, když můžu mluvit s tebou, nebo co takové. Jo, takže tady už to jede. máme tady vodu. A koukám, že jídlo. Jídla je málo, nebo málo jídla. Není úplně moc. Mrkneme, jídlo je agility, mrkneme, nebo agility. Já teďka si zase říkám, asi to tady říkám úplně blbě, ale je to agility nebo agility. Spíš bych řekl, že agility. Což tady nemá nikdo nějak úplně vysoký. Možná jenom ty, tak dáme tohle do agility. Do agility, dáme ho do kuchyně. Něco nám tam uvař. A co se asi tak děje? Potom se během té hry tady můžou být potom třeba nájezdy riderů, který takhle přijdou, rozbijou vlastně tady ty dveře a začnou mají pistole, meče, zbraně prostě.
Potom tady začnou zabíjet lidi. Oni jsou většinou jsou teda slabí, já jsem je snad vždycky zabil, že by nějaký průser kvůli tomu ještě nebyl. Mrkneme tady, jestli můžeme rašnout, ne. Já jak jsem rašoval, tak jsem zapomněl dodat, vlastně tady máte incident a je tady 40%, to se furt mění ty procenta, ale v momentální chvíli tady 45% šance, že se to posere. Když půjdeme třeba semka do kuchyně, kde se ještě nerašovalo, tak tady je třeba 30% šance, že se něco posere. A tady třeba zase 33%. Zkusíme to tady rašnout, třeba něco padne, nějaká hodíška, fejle, takže se to posralo, vypadá to na mohy. Aha. Další tady ta invaze, tady těch hajzlů. Je jenom jeden, toho snad dokopou. Když nemají ty zbraně, tak jenom kopou teda. A mě napadlo, že bych to snad mohl rašnout i tady, aby jsme se podívali, nebo kde je tady? Tady, aby jsme se podívali, jak on střílí s tou zbraní. Já to rašnu, zkusíme to posrat. Tady se to zrovna povedlo. Jo, úspěšně rašně jednu růmku. To se nám teda povedlo a získali jsme další bedničku, který se opravdu získávají hodně těžce. Ze začátku padají celkem často z těch různých misí, ale teďka jako jinak to padá málo. Merkneme, sebereme Watercraft 50 blbost, ducktipa, outfit paráda, nějaký prachy a dostali jsme speciálního dwellera. Jak můžete vidět, tady jenom ty statistiky, tak jsou opravdu hrozně moc vysoký, Seen Green. Tak to nám tady přijde před vault a vezmeme ho dovnitř. Musím říct, že z těch beden zatím padají fakt jakože dobrý věci. Aha, máme tady dva lidi, kteří chtějí dovnitř. Máme tady Tiffany, ta je dobrá v... Ta má dobrý luck, ta má hodně dobrý štěstí. To nevím, kam bych momentálně zařadil, na to ještě nemáme místnost, ale zařadíme ji, když má strečné dvojice, tak semka. Mrkneme na Sina. Ten má Perspection 6, Agility 11. To je magor, ten musí do kuchyně, tady ten typek. Ty brďo. To bude zdrojů, to bude jídla, jak můžete vidět, jestli tam jsme na tom zatím nejhůř, tak to bude... Wow, to bude opravdu paráda. Získali jsme nějaký many, postavíme si teda další, jak vás to jmenuje, water treatment. No a já si myslím, že by to z tohohle videa mohlo být všechno, protože nějaký základy jsme si tady udělali. No a pokud se vám tohle video líbilo, mohli byste ho ohodnit lajkem, ať vidím. Ještě tady někdo jde? Někdo běží, nějaká ženská? Ta je mi tady celkem hovnu. Ještě vlastně mrkneme na tyhle, jak se tady baví, tady to bude asi ještě trvat, ty se budou bavit ještě nějakou chvíli. Takže to bychom si mohli nechat už do příštího dílu. Já teda doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem, budu za to moc rád. Já se na vás teda těším zase u další videjka, mějte se krásně a čus. Yeah.